zajímavým nástrojem, který zapadá do precizního zemědělství, je i omezené zpracování půdy nebo omezený pohyb s půdou, případně až systémy toho konzervačního způsobu zemědělství. Pojďme se bavit tady na tohle téma. To je možná věc, kterou si málo kdo dovede s precizním zemědělstvím spojit. Ale my se dostáváme k tomu, že už o eliminaci zpracování půdy, tak aby jsme snižovali rizika, že uvolňování obecně skleníkových plynů, a tam nejde oxid uhličitý, ale třeba i o metan, tak nemusí být spojené s pásovým zpracováním, tak jak jsme na ní zvyklí u striptilu. Ale dostáváme se k tomu, že my hledáme cesty, a už se to zaznělo vlastně u těch pomocných plodin, jak regulérně v daných místech nebo na daných plochách nahladit konvenční zpracování půdy biologickým, to znamená funkcí kořenů. A to je to, na co se ptáte, a teď možná je pro spousta lidí otázka, když se tu bavím o tom, že použiju nějaký zelený mulč pro to, aby mě zpracoval půdu, ty kořeny, to znamená nějakou meziplodinu, s tím, že do toho zeleného mulče zaseju tu plodinu, tak kde je v tomto precizní zemědělství? A ono v tom není jenom v tom, že pojede ten traktor podle navigace se v tom řídit. Ale ti, kteří už to dělají a přemýšlí o tím, tak my už se dneska bavíme, že když já budu sejít do nějakého živého mlče, který mi umrtvím tím, že tam přejedu, nebo si pomůžu třeba i herbicidem nebo mrazem, tak my už předem tu plodinu, která má zpracovat tu půdu pro tu hlavní, sejeme tak, aby jsme třeba tu hlavní už sejeli do mezirádku, aby jsme snížili konkurence. Ale jenom už se tady dostáváme k tomu, že já posunu výsev o 15-20 cm a si omezu to, abych eliminoval rizika, že to semínko uložím na kořenový systém. Málo kdo si třeba dneska už uvědomujeme, když se bavíme o ozelení třeba toho meziřádku. A to je taky důležitý připomenout, tak aby tu zaznělo opravdu, že to zemědělství pracuje to precizní s těma nejnovějšíma poznatkama v té biologii. A hledáme cesty, jak zpracovat nebo zpracovat půdu. Hledáme rostliny, které mají velký kořenový systém, nebo taky třeba mají kořenový systém, který tváří nějaký stloustý kořen nebo bulu. A my už třeba víme, že tyhle ty rostliny regenerují, že po zimě nevymrznou, nebo i po mechanické kultivaci. A už ta preciznost při zakládání toho porostu třeba stojí v tom, že my zakládáme ty plodiny, které mají velký kořenový systém a dobře nějaký přípudu, tak ho zakládáme cíleně, aby šel do meziřádku potom ty hlavní plodiny, aby nám tam nedělal neplechu. A to už je najednou to precizní zemědělství a dostáváme se k těm vývoji těch secích strojů. A dneska už se bavíme o secích strojích, který neumí vysévat dvě. Ale oni můj vysávat tři, ale taky čtyři plodiny. A třeba i odděleně. Jo, ale to už se dostáváme jako věci, které tu jsou. Je otázka z hlediska potřeby těch podniků, kam se to má posunout. Ale uvědomit si, že my můžeme v precizním zemědělství efektivně zpracovat i s tou biologickým systémem zpracování půdy a vlastně se dostáváme zase na ten začátek. Jestliže mě ty rostliny umí zpracovat půdu, oni nějaký přijde, tak tam přece musím řídit ten traktor, aby tam nebylo těch stop zbytečně, abych to neutužil. Takže to je pro mě takový to propojení opravdu biologie, přesné techniky ve vztahu maximálního využití těch biotických intenzifikací na půdu a na rostlinu. A to jsme se tu ještě nebavili, jestli z toho uvolňují živiny a tak dále a tak dále a tak dále. Jo. Já bych to určitě spojila tady tu technologii i s nějakou ochranou nebo s hospodařením s vodou, protože v posledních letech na to silně narážíme, že je potřeba nějakým způsobem se přizpůsobovat ty pěstební technologie nedostatku vody. Další věcí je eroze. Protože máme tady půdní bloky, které máme rozdělovat do menších kousků, ale tady tím, že uděláme vlastně plošný pokryv té půdy, nějakým způsobem jsme schopni nahradit i větrolamy, kromě té vodní eroze i nějakým způsobem vlastně chránit tu půdu i proti větrům, protože zrovna letošní rok je to ta kombinace sucha a větru. Pokud tam máme nějaký tady ten mulč, tak dokážeme plošně vlastně řešit, že si tu vodu v té půdě nějak ochráníme. Ale ono je to otázka i teploty, protože zapomínáme na to, že barva mrtvého mulče je rozhodující faktor, který bude určovat teplotu půdy. Jo? Ale to je to, na co se ptáte nebo čeho se dotknout. Samozřejmě, jak si je tam jakákoliv rostlina na povrchu půdy, tak jsou tam všechny ty funkce, o které jsme se bavili. Jo? Je tam ochrana před větrnou vodní erozí, je tam tlumení kinetické energie dešťových kapek, to znamená prodloužení stability půdních agregátů na povrchu půdy, infiltrace. Může tam být fytosanitární hledisko, protože my jsme se bavili o tom, že ty rostliny v meziřádku, nebo tak, jak je ten živý mulč, třeba jak si díváme na ty obrázky,
umrtvený, tak chrání že opravdu stání plevelů, potom se skne, chrání ztrátám evaporace. Málo kdo si zapomíná, že třeba hodně v zelenářství se pracuje s tím, že třeba pomocná nebo zelená rostlina vedle té hlavní je něco, co, když to řeknu, znejistí škůdce. Přesně nesedne na tu kulturní rostlinu, ale sedne na tu vedle, čím se zmate a zvýší nebo sníží to riziko napadení. Dostáváme se samozřejmě k tomu, že tyto systémy jsou základem, pokud chceme snížit hýbání v uvozovkách s půdou, získat uvolňování těch skleníkových plynů, tak musí nechat pracovat ten kořenový systém. Na druhou stranu, my někdy taky tomu kořenovému systému budeme muset nějakým způsobem pomoct. A chtěl bych upozornit ještě na jednu věc, že přestože sleduju tyto systémy třeba 6-7 let, které fungují u některých zemědělců v Německu, i tyto systémy můžou mít nějaké rizika z hlediska zaplevelení semeny mezi plodiny, které nemusí vzejít. Můžou tam být spojená rizika z rozšiřování nebo se šíření se třeba hlodavců na těch plochách. Takže zase, aby jsme vnímali ten systém vždycky jak z toho pozitivního, tak samozřejmě i z toho negativního hlediska. To určitě bude potřebovat ty technologie dotáhnout do nějaké finalizace, ale ještě když se vrátím k takovým těm prvotním věcem, tak nějaká půdní biologie, struktura půdy, zachytávání uhlíku do půdy, jsou to věci, které takhle dokážeme rozšířit a udělat mnohem plošnější dopad, než jenom na nějakých úzkých úhorových pásech. Tímhle se dostáváme do té plošné vize. Já si myslím, že právě to srovnání s takovými těmi představy o greeningu je celá na místě, protože my tady spojujeme růst kulturní plodiny s plodinami dalšími. Vždycky je třeba si uvědomit, že ten kořenový systém za nás udělá tu práci nejlevnější. Musíme si uvědomit to, že je to organická hmota, která přes kořenový systém se mi krásně rozvrství v půdním profilu, pokud tam něco neskazím na začátku. A vemte si jenom, jak je problém pravidelně rozmístit zaorávku hnoje z hlediska rozložení v kořenovém systému. A ve srovnání s tím, když mi to udělají optimálně kořenové systémy rostlin. Jsou tam i ty faktory o té erozii. Bavili jste se třeba i z hlediska zvyšování drsnosti toho povrchu na základě třeba vyšších a nižších druhů, jo, který jsou tam zase tý. I kombinace biologického zpracování půdy pomocí plodin v kombinaci s nějakým mělčím pásovým třeba tvorbou předsetivý přípravy nebo vytvořením mělkého prostoru pro uložení semínka se snížením konkurence těch organických zbytků vede k tomu, že vyvíjíme systémy třeba pásový předsetivý přípravy, kde zase je to o tom, že my samozřejmě eliminujeme přejezdy. Málo kdo si uvědomuje, jaký dneska jsou spojený rizika se zhutněním půdy při předsetivý přípravě, ale dostáváme se k tomu, že my vlastně ty systémy pásový předsetivý přípravy slouží k tomu, že se chceme omezit hýbat s půdou, meziřádek podpořit tak, aby tam nerostly plevele, aby tam nedocházelo k erozi, aby se tam vytvořila nějaká organická hmota, aby kořenový systém zpracoval tu půdu. To už se zase dostáváme vlastně k tomu, co tu bylo na začátku, jak my vlastně jsme schopní. A ty systémy precizního investí to umožňují vlastně zonalizovat ty postupy. Protože když to vezmu plošný odzelení mezi plodinou, tím, že já seju cíleně ty druhy, mi dělají zóny, kam budu sejít hlavní. Tě ten prostor, jakoby to mezi plodiny můžu umístit do meziřádku kulturní plodiny. Ale umím to umístit i meziřádek obilniny. A najednou my jsme schopní tyhle ty věci propojit ve spousta jiných systémech a pro spousta jiných plodin. Kdy to dává logiku, ale ty principy jsou tam furt stejný. Jo, protože vliv jakékoliv rostly na půdu, pokud budeme se řídit těch pozitivních, je zásadní a to je to primární, s čím musí agronom počítat jak u kulturní rostliny, tak u pomocné plodiny, ale na druhou stranu samozřejmě u plevelů. Jo. Je to takový efektivnější využití mezi plodin, kdy je dokážem pěstovat už s tou hlavní plodinou nebo použít je co nejdýl a zase i ten dopad na to snížení spotřeby hnojiv, pesticidů, efektivnější nakládání tady s těma živinama a s přístupněním. Je to zase ta skládačka, o které jsme se bavili. Na začátku, no. Ještě je tady třeba říct jednu věc. Ona ta meziplodina má svoje funkce, svoje cíle. A ono se tu trošku zapomíná na to, že i to založení meziplodiny má nějakou ekonomickou, energetickou náročnost a nějaký cíle. Ono vždycky víc neznamená, že to je lepší. Ale na druhou stranu už přesný systém práce s meziplodinou, ono to šetří jednu strašně důležitou věc a to je osivo. Otázka dostupnosti osiv meziplodin pro Českou republiku je stále otevřená a nejistá, protože je tu spousta meziplodin typu jako jsou svazenky, inkarnáty, které bychom si uměli ekonomicky zajímavě udělat pro naše zemědělce sami, ale otázka, jestli
nám legislativa umožní technologicky to dotáhnout do ekonomického zisku osiva. A jinak budeme na dovozu pravděpodobně závislí. A druhá věc je snižovat vstupy, včetně přepravních nákladů. A to zase připomínám, že všechno to šetření na jednu stranu a přesná aplikace znamená, že já tam toho materiálu musím dát méně. Biologické zpracování půdy znamená, že já třeba budu potřebovat méně nafty. A to se dostáváme prostě na ten systémový dopad těch opatření, které zase mají ten přesah k ekologii, k energetice, efektivitě práce. Ono tady tím jsme se vlastně dostali k tomu, že ty meziplodiny a tady ty doprovodné plodiny, že to má nějakou hodnotu, nějakou cenu a zase to zvyšuje náklady tomu zemědělci. A měl by za to být nějakým způsobem i ohodnocen, odmíněn, že si vlastně zvyšuje náklady na produkci, ale přitom se chová ekologicky. Tady se vracíme k těm greeningům, protože nevím, jestli zase tu máme říkat, že by za to měl být zemědělec odměněn, ale když je odměněn za greening, který si myslím, že z dlouhodobějšího rizika může přinést spousta rizik z hlediska zaplavilení, nekvalitní organické hmoty, pokud to přezraje a tak dále, tak bych byl jako rád, kdyby tyhle technologie někdo řekl, ano, ono to je určitá forma greeningu a ty funkce a cíle jsou společný, jo, nebo stejný. Protože my se tady trošku upínáme něčemu striktně branému s představama, nesmíme vstupovat, nesmíme stříkat, já to všechno beru, ale my se tady dostáváme k tomu, že umíme tyhle věci založit i na poli. A poslední věc, vzpomenu, když nám začne kvéct pohanka v porostech o zimě řepky na podzim, než vymrzne, tak nám spousta lidí ani nevěří, že se jedná o porost řepky, ve kterém na podzim zúčí včely, pasou se tam srnky a zajíci, protože jsou tam jetele a podobně. Připomínám, jako pojďme zvážit, ale naprosto vážně, že tyhle technologie každopádně něco stojí. Teď budu trošku jako kacířský, ale v téhle chvíli stávající legislativní nastavení vlastně brzdí technologický rozvoj České republiky, zemědělství v České republice.